Řekl jsem si, že na... Jo, dobrý, jestli mi to vyjelo. Že na 69. díl, krásné číslo, nevidíte můj ksicht, si zahrajeme úplně jinou hru, než jsme zvyklí hrávávat, a to je hra s názvem Fleet Facility. Možná to znáte, možná ne. Je konec hry právě teď, nemůžeš tak tweetovat. Se tady Crystal Cave, já se ponořím. Wow, jsme tu. Běžím. Dobrý, běžím, nevím kam. Kamo. Padnu. Aha, ty bloky se znovu objevují, aha. Ale načítání, počky. Mapa, jaká? Ale, nestihl jsem to. Tato je nějaká. Tak to jsem zvědavý. Hra začíná, jdeme na to. Jsem přeživší. OK, musíme, OK, jdeme na to. Oh, počítač. Hack. Jak hackuju? OK, ečkem, tak hacku. Počky, proč buchám do cihly? To děláš srandu. Wow, to je mega hustý. 15 minut máme na to, 4 po... Jo, dobrý, musíme mačkat Ečko. Máme 15 minut na to utéct. Doufám, že to zvládneme. Hackujeme, hackujeme. Nesmí to asi pokazit, co? Zatím je to v pohodě. Kámo, tady má někdo 270 vinů. What? Jak to, že mám jeden vin, já jsem to nehrál? Nevím. Pokud to jsou teda viny. Utíkám. Přes okno. To je další komp. Tady je další komp lidi. Srdíčko mi klepe. Jdu hackovat. Rychlo, kámo. Ale ne, utíkej. Utíkej, tam je mrazák. Přeskočil krám. Kámo, tady jsou počítače úplně nahrnuté. On to někdo, ona je za mnou. Krce. Kámo, já to nedávám. Strašně pomalu. Utíkej. Jak on mě ví? Pomoc! Zavřu dveře. Kamo. Dělej. Kamo, tam je mrazák. Pomoc. A, ona odešla. Pohoda. Byl tu komp? Byl tady. Dělej, hackuj. Hackuj! Kam to nejde? Dobré. Sakra, to musím pojít od znovu teďka. A to je jiný počítač, toto. Ježiši, on to tam někdo podělal. A zatím ještě si, že je to nějaký Gošo a on ty ochulo. To je dobrý jméno. Tak, dobré, v pohodě, žijem. Bej dva počítače, budu zbývat jeden. Mačkni to. Já to musím sledovat, Ečko, sorry. Teďka se nebudu na nic dívat. Killer je někde úplně... Killer je úplně někde pryč, to je super. To je rychlejší. Kámo, ty to bylo megálně offos. Teď se nelmálem error. Doufám, že se tam ta typka nevrátí. Hop, tak. Kamo, hackuju rychleji, pojď, ještě kousek. Pojď, ještě kousek. Oh, ještě jednu. Dobré. Jo, máme to. Kde byl další komp? Jo, ječkem otvíráme dobře. Dlouho se otvírají dveře. Tady byl. Že jo? Bo ne? Ne, nebyl. Byl jinde.
Ty vole, kde je? To si děláš stranku, díka. Můžeme utíkat. Kamo. Kde je nějaký exit? To je nějaká velká místnost. Wow, tam jsem nebyl ani. Jsme na nějaký exit, lidi. Kamo? Ne, on byl někdo chycen. Oh, tu je exit! Kamo, dlouho! Jak trezor. Kamo, ne. My jsme utekli. To si děláš srandu. Wow, abys to levnul. Kamo se naštval, děláš si srandu. Uhu, zvládli jsme to. Juhu. Nice, týpek tu leží. Jo, to nechci. To asi nemůžu moc dělat, nechci. Kamo, my jsme mega dobří. Shop? Wow, tady jsou nějaké komonové, já mám 23. Pok. Je nějaký borec. Hele, tady se naší ta mapa. Co to je? No, nějaké akvárium. To je letiště, aha. Kámo, to je mega. Co je tamto? Trading post, level 6, aha. Já nemám level 6, Trošku stížíme, to neřve tady ta hudba. Tak. Wow. No jo. Kámo, on to level. Ne. To si děláš srandu. No tak to jsem zvědavý, jak to zvládneme. Že všechny to chyť. Ok, pokusím se. Si děláš srandu, kámo. Wow. Kámo, já to neznám, tu mapu. Kvečkem můžu ranovat, ok. Když mi někdo přijde do cesty. Se nemůžu ani skrčit vlastně, že? Musím hrát z první osoby. Oh, rychle, zdrhej, oni hekují, dělej. Buchno. Já ho mám. Mám ho zít, jak ho mám zít? Kliknutím a tahnu ho. Kde mám razák? On fakt jde. To si děláš srandu. Pojď sem. Kde byl mrazák? Tam, kde jsem začínal, že? Já se musím lídat. Umí utíkat? No. Já nevím. Jo, tam nějaká. On utekl. Večkám, dělej. Dělej. Chudák. Já jsem ho... Ježiš, on to někdo pokazil. Kamo, já potřebuji nějaký mrazák. Tady. Kam jsem šel? Starika někde. Kamo, kde je? Chudák. Tady je mrazák, dělej. Ne, já jsem zrušil, že... Ne, utíkej. Oh, ne, on mi utekl. Parchant. Kamo, ne. Já jsem zavřel dveře, já jsem taký kreten. Kámo. Mě to zpomalí, tak jo, já nevím. Někdo to pokazil. Oni to pořád hackují, ten jeden děláš si srandu. Ne, tenhle mají hacknutý, kde to pokazili? Tam je nějaký borec? Ne, to je nějaký něco úplně jiného. Tam to pokazili někde. Tak proč tam nejdu, ty vole? Já tam ani jít nemůžu. Tady. Kdo jsi to? Tady je on. Mám ho.
Ty se už skáčeš. Neskáč. A jdeme. Ty už tak asi vím, kde mám ty mrazáky. Tak, doufám, že jdu dobře teda. Tak, tady jsem šel. Ne, tady, já se dobře pletu. Jo, a tady. Pojď sem. Pojď sem. Tak ty jdeš, ty jdeš. Ty jdeš do mražáku. Nice. Nice. Já zavřu dveře. Ečkem. Dobrý. Co to děláš? Ne, ne, ne. Ne, ty nikam nejdeš, kamaráde, ty nikam nejdeš. Jo! On to lívl, já jsem vyhrál! Jak je modrá šmoula. Kámo, my jsme mega dobří. Sorry lidi, ale dívejte se na to, já jsem vyhrál, zase. Zkusím ještě jednu hru do třetice. Kámo, to je mega dobrý. Kam mi se nějak daří, nezdá se vám. Mám level 2. Kam to backrooms, kam backrooms dejme. Jsem zvědavý, co bude. Pojď, backrooms, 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 backrooms. Jo, někdo na backrooms. Tak ty jsi mega pěkná. Děláš si srandu, kámo, teď teďka. Ne, tak dobře, tak dobře. Tak, nedá se, no. Jo, to je mi jasné. Ty vole, tam byl mrazák. Říká hra z druhé... Já nemůžu ranit z druhé osoby. To je kom? Ne. Ale tady je exit, tady. Já jsem si myslel, že to je kol. On to lívl. To je debil. No nic. Lívl to, třetí hra je u konce. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like na 69. díl. Zase mi nejde vidět do toho ksichtu. Dobrý, výsledky hry nechcu. Mějte se pěkně. A u dalšího videa se mějte opět. Čus, čus, čus.